Quad Continental od JRC, nepropustnost 10 000 mm, šikovný přepravní tašce. Bivak obsahuje v ceně i kolíky, jsou zatloukací, výborná kvalita. Tak, tady vidíte podlážku, tu dáme zatím stranou. Veškerý tyče jsou již součástí bivaku, takže se jenom takhle rozloží. Tyče se pospojují. Bivak máme rozložený, tyče pospojovaný a v podstatě už máte základní konstrukci hotovou. Teď spojíte ve středu popruhem, který vám určí šíři bivaku a středy se přikolíkují. Začnete kolíkovat postupně celý bivak. Vysoký, pro 2 rybáře ideální, bez stolku a bez dalšího. Krásně se tam vejdou i 3 lehátka, máme vyzkoušeno. Tak a tady je finální dílo. Bivak postaven, stabilní, nádhera. Najdete na rajrybářů.cz.